Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u 7. dílu gameplay série na hru Cyberpunk 2077. Minule jsme skončili na šrotišti, kde nás pak zachránil ten Takemura, což byl ten ochránce toho Arasaki. Ale bohužel jsem myslel, že to je zaporák, ale nakonec se to vyvrbilo tak, že on ví, že ten syn zabil to Arasaku a ví, že my jsme to neudělali a chce nám nějak jako pomoct, ale díky tomu, že to nějak ví, tak po něm jde celá Arasaka, takže je jakoby s náma teďka. Jako. A pak jsme zjistili, že máme v hlavě nějakého Johnnyho Silverhanda a že ten biochip nás pak do nějakých pár týdnů zabije, nebo jak to je. A musíme teďka brát prášku na bolest, aby jsme to nějak utlumili. My se do toho pustíme, já jsem dělal za kamerou nějaké blbinky, nějaké úrovně, levely jsem udělal, byl jsem v pustíně, kde jsem viděl, jak to tam vypadá a takové věci. Dneska nebudeme dělat hlavní příběhový úkol, ale vedlejší, kde půjdeme za Jackyho mámou a jako víte, on je jako mrtvý, on přece umřel v 5. díle. A ještě jsem se díval a v tom dineru předtím, než jsme se setkali s Takemurou a pak jsme kecali s Johnny Silverhandem, tak to jelo docela jako blbě lidi. A nebyl jsem připlý ve fotomodu teďka. Takže tak no. A ještě jak byl Johnny Silverhand koncert, tak tam to jelo taky blbě. No to jako, ono je to takhle, že hele, jak je čínská čvrť, tam to jede dobře, ale když jsem v japonské čvrti, hlavně na tržišti, tam to jede taky šíleně blbě. Teďka jsme pod městským centrem. Takže jdeme tady dovnitř a ještě vám ukážu, jak jsem oblečený, protože jsem neměl na začátku fotomod. Mám tu bundu, co je, víte, jak je obal hry a je tam taková slušivá bunda, tak teďka ji mám. K tomu jsem sehnal nějaké žluté kalhoty, které docela k tomu sedí a mám bílé boty. Já vám to ještě ukážu v inventáři. Jo, vidíte. Docela to hezky jako pasuje, licuje a vypadá to sexy. A jdeme na to, no. Takže jsme teďka v tom baru. Aha, teďka tady asi moc lidí nebude, když je 3 hodiny v noci. Ach, kluby, ty můžou sekat taky. Jinak je nový patch, jsem zapomněl říct, 1.5, který upravuje nějaké ty buggy, optimalizace, ale řeknu vám, jako ta optimalizace je furt taková napitel a buggy furt jsou, jako. To bude snad potřebovat dalších 10 patchů, jak ten Vulcan Lords of Mayhem, ten nevím, jestli je za těch 10 měsíců opravený. To je Jackyho matka. A hlavní úkoly budeme dělat asi až v příštím díle. Já jsem říkal, že nějaké vedlejšaky uděláme. Abych nedělal jenom hlavní. Jasně, počkej takhle. Proč má účes jak hlavní postava? To jsem vybral zrovna stejný účes, co má Jackyho máma. To tak vypadá, protože Jackyho máma má úplně stejný účes. Že bych to zrovna trefil. Jo, musíme se automaticky napít, to je logické. Jinak jsem byl v pustinách lidí a je to tam docela nudné a musíte tam mít jako asi vysoký level, no. A ještě člověče, v té hře nejsou vůbec zvířata, jediný zvíře, co jsem viděl, byl hmyz na podlaze nějaké budovy, teda prostě v nějakém interiéru. Jinak jako když chodíte po pustině, tam nevidíte žádného hada nebo já nevím, škorpiona, nic jako, vůbec, úplně mrtvé to prostředí je v té pustině. Počkej, pomůžu vám. Stejně na Jackyho matku je hrozně mladá, vypadá, že má tak 45, jako. A Jacky měl tak, já nevím, ten vypadal na 30, a ta žena vypadá 45, to by ho musela mít 15. Co je ofrenda? Jo, taková oslava. Jacky byl Mexičan nebo co? Protože Mexičani to tak jako dělají, jako. Oni mají ten svátek posmrtný. Jo, tak to je asi ten, já nevím, jak se ten svátek jmenuje, ten mexický, kdy oslavují ty mrtvé a tak jako... Jo, no. To je něco na ten způsob, ne? A jo, takže budeme schánět jeho památku. Třeba tu motorku, co měl Jacky? Že by? Nevím. Aha, musíme se kouknout do garáže. V jeho garáži? Jo, říkám tu motorku.
so long ago he moved in. You'll find something okay. there, I'm sure. Won't mind me digging through his stuff? No, mija. He's gone and funerals are for the living. Aha, okay. Takže si máme vzít ten klíč. Vezmem klíč a jdeme do Jackyho garáže. OK. Už jsem pochopil, jak je to s questama. Jsou hlavní úkoly, vedlejší úkoly. Zakázky jsou takové něco jak v Zaklínači, nebo jako takové, jako, že jsou úkoly jak vedlejší, akorát, že jsou kratší. A je to takové, že přijdete někam, uděláte tam úkol a pak se přesunete a je konec. Jsou to takové prostě krátké questy, bych řekl. A pak jsou takové, já nevím, takové, že jdete po ulici a je to od policie a tam prostě jdete do té lokace, vystřelíte gangstery, vezmete důkazy a to je celé. Jmenuje se to nějak člověče archivy NCPD, nějak tak. A je to takové dokola, jako. Ale ty zakázky se snaží tak jako, že jsou takové jako různorodé, že nejsou furt na jinou brdo, že jdete na tu lokaci a tak jako. Ty mě docela baví plnit. Jinak je blbé, že questlog mám teďka zaplněný těma blbýma zápasama, které jsou prý hrozně těžké, že jeden borec hrál jeden zápas pěstní snad 3 hodiny lidi. A ještě je to tady těma autama, což je taky jako otravné. Já takhle chci dělat další úkoly a vidíte, že to je hrozně jako tady zaplacené. Já jsem neměl brát ten úkol od toho chlapa, toho trenéra na začátku. Takže tak no. Jinak nevím, jak je to s tím umíráním, furt mám stejné procenta, tak je to asi skriptované v rámci postupu progresu v příběhu asi. A ta graž je tady. Hezká, a počkej, ta graž není tady. Jsem pitomec a myslel, že to je ta graž, jako. On ji měl hned tady, nebo co? Asi jo. Jo, tady někde, no. A jako na bugy jsem narazil, to jako se dá počítat, protože ta hra je, má ten technický stav takový prostě žalostný, no. Misty, co tady dělá? Ten úkol jsem asi neměl vybrat, ale jsem ho vybíral, protože jste to Jackyho viděli a podle mě se to hodilo, abyste jako viděli, jak se s ním rozloučíme, ale ono to je asi dost jako dialogový quest, jenom se prostě kecá. No vidíte. Vybral jsem blbý quest, měl jsem brát quest, kde bude akce, jenže já jsem nevěděl, ale dalo se to tušit, že ten quest bude kecání. Já většinou v dialogách neotačím kameru, protože to nemá většinou smysl. Protože v reálu taky se většinou díváte lidem do očí, z očí do očí. Johnny Silverhand není jenom hlavní příběhové v úkolech lidí. Já jsem dělal nějakou zakázku a normálně by do toho kecal, což se mi jako líbilo. Že není jenom hlavním příběhu nebo ve vedlejších šákách, že je i zakázka. The real Jackie. Everybody else thought he was a goofball with a rough hewn face and a nebyl drsňák? But they're wrong. Počkej. Co znamenal pro tebe? What did you see in him? Let me tell you what he told me. A co ti pověděl? Told me he'd take a bullet for me. In an instant. Až tak? Even if it tak romantické? Spoken like a true Haywood boy. A man with dreams, ambitions. No, no, no. Připadá mi, že Misty se trochu bugují vlasy, že se hýbou tak divně, jako kdyby to nefoukal vítr. Přijde. Proč nejdeš dovnitř? A pak nakonec řekne, projď si venku. Aha, jasně. Počkejte. Jo, audio je v pohodě. Já si myslím, že audio, že nejde slyšet audio hry. Fuj, už jsem na strach. Počkej, jak tam mám blíz, jako? Počkej, jako takhle bokem, nebo co? Nevím, počkejte, to je jako tady? Počkej. A jo, takhle! Já ještě měl jako dialog s ní. Aha, jasně. Proto to nešlo lidi, já už jsem chtěl otevřít garáž a ona vedla postava pro dialog s ní. Jasně, chápu.
Vyber památku na ofrendu. Hej, Jackieho motorka. Rád bych to používal, protože ta motorka je docela sexy, i když já motorky nejsem. Co tak Jackie používal? Vidím tady staré noviny. A nějakou bednu s nářadím. Co to je? Počkej, tady je dialog? Nebo o čem je dialog? O těch... Jo, tady. Pamatuju, jak s kámoš mi nějak deseti vnutil, sedeme si na babetu. Sjeli jsme prudkou ulici, kámo, takhle prudkou a já jsem se takhle držel, ne kámo, ne, ty jedeš moc rychle, kámo, to byl pro mě úplně strašidelný zažitek, možná proto nemám rád motorky. Komu zvoní hrana? Aha, to bylo pro něho jak Bible, ne? Aha. Vidíte, ona má něco s vlasama, protože je furt jako takhle, hele, tady jsme vevnitř a není tu žádný vítr ani klimatizace bez tak, tak proč ty vlasy furt takhle jakoby na ní foukal vítr, je to takový divný jako, připadá mi bagnuté ty vlasy, bez tak jsou Nikola Sakura, to je jako nápoj nebo co? Aha, to je jako všechno, vidím tu pivečka nějaký. A co je tohle? Klíč od Jackieho pokoje. Aha jo, počkej, já to mám skenovat, já jsem blbej. Jo, jinak hackování je super. A já jsem si udělal takový hackovací jako mod, nebo co, že můžu všem už smažit jako mozek, nebo je zapálit. A styl plížení teďka probíhá tak, že já klečím za autem, nebo třeba za bednou. A takhle jim hackuju mozky a postupně je zabijím a vůbec o tom neví. A víte, co jsem zkusil, Ade? Že dáte kamerek ve Watch Dogsu a pak jim hackujete mozky přes ty kamery a můžete být někde prostě externě mimo lokaci a je tak ve Watch Dogsu, akorát, že ve Watch Dogsu jste je nemohli jako zneškodňovat, což je super lidi, jako, je to jak cheat, jako. Možná si to ukážeme, ale až příštím díle, protože v tenhle díle je takový o vzpomínání na Jackieho. Gotta be hanging here since 2020. Ale musíme se posunout, protože to je trochu nuda. To je tak všechno, ne? Ještě plakátky si musíme... Guess no man cave's complete without some of those, huh? A prsa, to nechci. He said they're collectibles. They don't print them anymore. To je jedno, stejně mi YouTube systém začal psát, že mám nízký rating a tak, no. Z jednou videa, co bylo žluté, chápete to? Já za to nemůžu, že tam jsou prsa jako YouTube systémy. Já za to můžu, že je to přirozená věc jako. Co je tohle? Co je tohle? A co je mandala? Čemu to je? I once told Jackie he should sweep all the dark energy out of this place. A sand mandala do the trick. Aha, nějaký rituál. He told me that out of sand he'd build a castle, a home, the Wells family hideout, stronghold, something. I guess you made a bigger impression than you thought. I guess I did. Isn't it just a little janky? It's hideous. But it's also the most beautiful thing I've ever seen. Zajímavé. Pořád musíme vybrat památku lidi. Jo, YouTube systém je úplně, já bych vám řekl takhle, jako, na hlavu, jako. Nejlepší pátý díl, tam není žádné prsa lidi, žlutej. Šestý díl je zelený, i když tam byly prsa. Jenom abyste jako viděli, i když vás to nemusí zajímat. Hele, my musíme najít tu památku, nemůže tady strávit jako v tomhle pokoji půl hodiny, jako. Počkej, co je tohle? To opravdu potřebuju. Jackie's favorite tequila. Když je to oblíbená tequila. It's his lucky charm. One of the first bottles ever made by Jesus de Abajo, the founder of Sensan tequila. Only 100 of them left in the world, all owned by the 1%. How did Jackie get this one?
Some shriveled abuela in Mexico sold it to him. Told him De Abajo had stolen her recipe. Aha. Počkej, ale potřebuji najít tu vzpomínku, teda tu památku. Jinak to stvrdím hodně dlouho. Počítač asi těžko, co? On to má zakodovaný. Jo, jinak jsem se naučil hackování, je to úplně easy, koukejte. Ale co chceme, tohle? Jo, počkej, ono je to na čas vlastně, jinak je to úplně jednoduché, jenom vybíráte čísla, co jsou tady, jako. Ale máte jenom omezený jako řádek, nemůžete to vybírat jako takhle, jako volně. To jsem minule nechápal, jako. OK, takže to je nainstalované, dáme E9, že by se mi povedlo všechny tři? Všechny tři se mi ještě nepovedly. Můžete vždycky jenom jeden většinou se mi povedlo a teďka se mi povedly tři všechny hacknout, jako to se nepodaří vždycky. Fakt ne, lidi, jako. Zpravy, počkej. Nádherná motorka. Aha. Sobota. Dex. To je mi k ničemu tyhle věci, lidi. Něco tady musí být, nějaké goodies, jako takzvaně. To akvarko ne, že? Tequila taky ne. Co tohle? To taky ne. Co tohle? Gotta be Jackie's dad. Old school ganger. Valentino's. Tak to asi taky ne. Did you meet him? No, I only ever heard about him. But he didn't exactly inspire many fond memories. Aha. Ach jo, to jsem zase vybral úkol, kámo. Chci udělat vedlejšák a dám vedlejšák, který je totálně nudný. Můj odhad. Tequila ne, to nebude. A proč to nemůže být tequila? Takže to bude tequila. Tušil jsem to. Tak jdem, no. OK, tak to bude asi celý úkol, ne? No tak si tady zůstaň, misty. Počkej, ale to aha, jasně, počkej, on ještě dialog s ní. To je pravda. Jo, to je pravda. Uvidíme, jaký to má vliv, tak jdem. Tak jdem, já to mám říkat, ne ty. Jinak teďka používám pulzní pušku normálně, pulzní pušku, co vypadá, víte jak Crysis jedničce byla ta pulzní puška, tak ta puška vypadá úplně stejně, lidi. Akorát ta vinice Crysis jsem natahovala, tahle střely jako plynulý, což je super. Ještě automatickou brokovnici, což je tohle. A ještě obušek. Jinak ještě třetí kategorie. Silová jsou normální balistické zbraně, jsem pochopil. Technické jsou pulzní zbraně. A ještě třetí kategorie smart, což jsou jako zbraně, jak... Víte, jak byla ta pistole Titan Fallu, ta chytra, tak to samý. Nebo v Borderlands 3 výrobce Atlas, že to prostě nemusíte úplně dobře mířit. Ono to ani nemá mířidla, to tak střílí... Vy takhle zamíříte a to takhle přesně ty náboje tam doletí, což je super, jako. Tady je ten pomníček. Mám si posadit, a kde? Tady. Nazdar. Hezká hudba hraje. I thank you all for coming today. I'm not going to tell you what kind of man my son was or lament about how much I miss him. Instead, ty sami Mexikánci, sami gangstři, ten pan jak Danny Trejo ve filmu, já nevím, Mačeta, ono. Má takový ten jako koženou bundíčku. Bohužel, no.
three times. Jsem si vybral úkol, kde se nic nedělá. Jsem dobrý. A nešel jako zachránit? Vždyť jsme v cyberpunku, mohli by mu dát kybernetické srdce. Nebo tak? Chápete, že mají na to ty argumentace, že tady ta osoba má na kybernetické nohy. On patřil k gengu Valentinu? Nebo jak se říká Valentinu? Nevím. Aha. To řekla španělsky. Protože se to překládalo. Tady nejvíc cizí jazyk, co v Night City jede, je japonština, překvapivě. Člověk by čekal španělština, když jsme v Kalifornii a je tu velká jako hispánská komunita, ale překvapivě to je japonština. A to je Viktor, člověče, já si říkám, že toho chlapa znám. Já jsem si měl dát oblek. A jenom Viktor má oblek. A tady ten chlap. Viktora to vzalo, člověče, ten Jackie. Hm. Za chvilku budu muset mluvit i já, ne? Misty je tak bokem, jako. Aha, mluví španělsky. Era un niño fuerte. Cuando decía que iba a hacer algo, cumplía. Tenía honor. Umí číst? A to nemá napsané na papíru, lidi, ale na mobilu. A to normálně má napsané na mobilu, já bych čekal na papíře. Já. Musím stát. Musím se takhle postavit přece. Proč mi to automaticky tam nedalo? Myslím si, že když máte jiný původ, tak řeknej, jak se jinak setkali. Jako. To je asi hlavní změna, když máte jiný původ. Třeba u nomáda řekne první, že se potkali v karavanu, asi. U korporáta nevím, to jsem nehrál. Nemusím se otáčet, protože stejně takhle bych měl jako se dívat, že ano. Počkej. Stejně to asi nemá žádný vliv. Ten chlap, co vypadá jak mači, tam je trochu znervozňuje. Proč se mu tak hýbe ten řetěz, jako? Hlavní důvod, proč to nechci utáčet, protože je to moc NPCček a může to lagovat. To je ten hlavní důvod. Já se lehce chce brečet, protože ta hudba, co do toho hraje. Takže bych stejně tam musel stát, protože tu tequilu musím položit. To automaticky, teda normální filmeček už. A počkej. Proč jsem mohl dát to druhý? Jaký by to mělo vliv? To je všechno? Promluv si s mamou. Promluv si s barmanem. Ano, ale kde je barman? Je tu moc NPCček, takže lagy. Typuju. Možná ne. Počkej. Barman je tady. Proč s barmanem, pro boha? Lagy překvapivě nejsou. Pojď another. For Jaquito. Mohl jsem dát dítě ulice, tak nic, protože jsem viděl, že když dám dítě ulice, tak se neposadím.
A není to ten klub, kde jsme začínali, člověče? Jo, to je ten klub, kde jsme jako dítě ulice začínali. Jo, to je ten stejný klub lidí, když jste dítě ulice, tak začínáte v tomhle baru. Což už víte, protože jsem to natočil v prvním díle. Tam jsme seděli přece tady u toho zrcadla, ne? A vlastně to bylo před Jackiem jsme tady, než jsme potkali Jackieho, tak jsme tu seděli, takže jo, já už vím. My jsme tady měli mít ten kšev a pak jsme potkali Jackieho, už vím. Jo takhle, ne, takže první byl Jackie a pak jsme tady seděli v tom baru, logicky. To co to melu more, moje myšlenkové pochody po půl hodině. Po půl hodině mluvím také nesmysly more. Promluv si s Padrem, promluv si s Valentiny, promluv si s Viktorem. Promluv si s Padrem, ten je nahoře, ok. Vždyť hra začala tady, když si zvolíte dítě ulice, tak začínáte v tomhle klubu, pak je kšeft a pak už je to, co mají všechny tři původy. Nechápu, proč jmenu najednou takové blbosti, úplně mluvím s ním úplně v pohodě lidi, plynule. Po půl hodiny mám takový, jako, já nevím, vypnutí mozku bych řekl, jako. Že se mi vypne prostě mozek a začnu mluvit nesmysly. Počkejte, já jsem našel Misty. No jo, no. OK. Počkej, jde tady schodiště, jo, tady. Ta půjde jako úplně poslední. Počkej, s tím Padrem si pokecáme. Jinak, víte, jak je každá čtvrť tohoto města. Tak v té čtvrti, kde jsme začínali, tak zakázky dělá ta policajtka. Pak v japonské čtvrti ta Japonka a třeba tady v té čtvrti Heivu to dělá ten Padre. V každé čtvrti prostě máte jiného kšeftaře, no. On je vlastně kazatel, nebo ne kazatel, kněz, on je přece katolická víra, ne, takže kněz. I když se jako na to nezdá, ale má takové prostě keci, teda má takové, no říká takové řeči, jak kněz, no. Takže počítám, že je kněz, no. Jackie, znal jsi ho dobře? Pamatuji si den, kdy jeho matka ho přivedla do tohoto světa. His father left. Ježiši. The day he took him into his home. Yes, we. I knew him quite well. Tak to. How are things in the streets? This is not the place to conduct business. To je pravda. Have some respect. Počkejte, s kým máme pokecat, s Viktorem, ne? A nějakým blbečkem z Valentinu. Jo, tady jsme přece kecali s tím chlapem. A ten časopis tady měl. OK, ale jako ten klub se mi docela líbí, je takový docela fajn, jako. Vypadá docela pěkně, hlavně se mi líbí ty sedačky, jako. Bylo by to dobré na posezení, jako, počkej, ale... Ne zase schodiště, more. Nevím, jako normálně, a zase vypnutí mozku. Počkej, ono je problém, že já chci pokecat s Viktorem a nevím, kde se nachází totiž. A on se nachází tady hned. On je tady u baru, kámo. No jo, co se dá dělat? Počkej, ten, co vypadá jak mačeta, je barman? Já jsem jak zpomalenej. Teď si uvědomím, že ten barman je ten, co vypadá jak mačeta. Tak to si děláš srandu. Hej, ale v nějakém filmu byl barman ten Danny Trejo, co hrál mačetu? You seem confused. Mi přijde jako. V nějakém filmu byl barman, ale nevím v jakém. Jo, no. To je všechno, Viktore. Já si pokecám s tím blbem a jdeme na mámu a doslova půl hodina je o tom, že vzpomínáme na Jackieho. Taky se ten díl takhle jmenuje, jako.
protože jeho hlavní téma toho dílu je vzpomínka na Jackieho. Ne, jeho hlavní obsah je vzpomínka na Jackieho. Počkej, s tímhle pitomcem, co četl to... No? Kdo jste? Aha, těší mě. V. Tak nic. Heartfelt condolences, friend. From me, Campo, and all the Valentinos. Jo, jo. Thank you. How'd you meet Jackie? We started out together. In the Valentinos? No, in the fucking Bible book club. Proč odpovídáš tak podraženě, že všichni víme, že ve Valentínu? Ne, pro boha, v náboženském kroužku, to je jenom pitomý sarkazmus. Tak ta hlavní postava už musí být opilá jak dělo, jako. Her name is Misty. What? Misty. She was very important to him. Do you understand? Go. Invite her along for dinner. It's the least she deserves. Do you know what? You're a good woman. Jackie would want you to have these. Thank you. Jako ta motorka? I'll take such good care of it. Cuídate bien. Počkej, takže já jsem, aha, takže celý ten quest byl o tom, abyste získali motorku a zazpomínali na kámoše. Aha, proč ta žena tady stojí? Já jsem nemusel kupovat to auto za 13 litrů, já jsem mohl používat Jackieho motorku. To je žena? Aha. Z místy už nejde pokecat, že? To je všechno, no. Takže to jste... Co se s ní děje? Proč se takhle divně hýbala? Tak to jsme měli takovou klidnou část videa. Doufejme, že teďka bude nějaká akce. Jo, to bylo celé, no. Líbil se mi quest, byl takový pohodě, no. Počkej, to se jako nemůžu zavolat tu motorku. A jo, hle. Jo, to je ten šrot, co jsem koupil za 13 litrů, lidi. Ale já v tom jezdit nemusím, protože proč, my mám Jackieho motorku. Všechny tady ty auta jsou autonomní, takže oni jako přijedou sami logicky. Jak ve Watch Dogs Legionu. Počkejte, já musím vypnout rádio. A já vidím hlavní postavu, super. Hej, to zase spadlo more. No teďka to sekat bude, lidi, to s tím počítejte jako. Počkejte. Ale co chci vlastně udělat teďka v té hře? Můžeme zavolat Judy a začít plnit hlavní quest. A nebo tady v Glenu plním jeden quest taxíkama od Delamainu. Oni se tak trochu rozutekli ty. Víte, jak jsou ty autonomní taxíky, co nás vezli na tu vloupačku. Takže oni se tak trochu zbouřili a rozutekli se po celé mapě. Ale já bych chtěl udělat nějaký quest celý vedlejší quest bych chtěl udělat. Jo, ta, co nás podvedla s těma, víte, jak jsme tam byli pro toho robota. Tak ona si to chce rozdat, protože je transexuálka a ještě bisexuálka, takže ona si to nám klidně jako rozdá s náma, jako. Takže by byl lesbický sex, nevím jestli to jako jde vidět jako zaklínačovi zakázky. Asi dáme, že zavoláme Judy, ale nestihneme to celý, protože už je 33. minuta. Zavoláme Judy a pak najdeme Evelyn v baru u Lizy, což je člověče, kde? V Kabuki, takže bychom tam aspoň bychom vyzkoušeli, jak jezdí ta motorka, jo, takže zavoláme Judy. Počkej. Zavoláme Judy a pojedeme do toho baru. Trochu seky budou, no. Ty budou. To tady spadlo jak blbeček. Počkej, já musím ještě vést dialog. Proč nechce? Proč? Can we meet? Let's meet, please. You at Lizzie's? Aha. Takže musíme se setkat s Judy, počkejte. Teď to trochu sekat bude, protože ono to tak prostě jako když jedete v autě dělá jako. To bych musel hrát na nízké jako. Jako, a teď to jede fakt zle, jako. Ne, ještě do toho nějaký blbeček! Nesnaším jezdit na motorkách.
No a teď to jede fakt zle jako. Tenhle části města jsem ani nebyl, člověče, kde to jsme. Já jsem tam měl se radši teleportovat, ale když máme motorku od Jackieho, tak bychom měli i okoštovat. Jako nějaký vedlejšek zase uděláme lidi, ale já si to musím připravit, jako vědět, jaký to je vedlejšák, a nebo nějakou zakázku si dáme, ale až v jiném díle. Protože typu, že ten quest bude na zbytek tohoto dílu a ještě pak na další. No a jede to tady zle jako člověče, kde jsme? Někdo volá, kámo! Co to je za retarda? Řešení, pojedu pomalu. A jo, mám pro mě kšeft. Nemám zájem, kámo, měl si zavolat dřív. Ale zapíšu si tě. Nevím, třeba japonská čtvrť vypadá luxusně, lidi, ale je velice, velice náročná, mi přijde. Okej. Počkej, možná pomůže tohle. Já mám ten nový patch, lidi, ale připadá mi, že to teďka schválně jede co nejhůř, jako. No, nevím, jako... teďka jsme v japonské čtvrti, poznávám to, To jsem se právě obával. Dneska to jede fakt blbě, jako při té jízdě. Musíme tam nějak dojet, doufám, že to moc netrhá, jako. Ale mě to tak jako mrzí, protože když jste jako chodec, tak to jede úplně světově, jako. Až na nějaký moment, jako ten dinner, kde jsme snídali, teda kecali s také murou, a ještě zrcadlo je náročné. Nevím, proč je náročné zrovna zrcadlo. To netuším. Měl jsem se tam radši teleportovat, to by bylo lepší. Blbý auto. Už tam dojíždíme, počkej, jo, takhle mám jet? OK. Ten ukazatel, ne jako ten ukazatel, kde ukazuje, kde to má být, ale myslím to, co je na minimapě. Tady ty tečky, to je fakt jak pro blbečky, jako. Ale mi to vyhovuje, protože aspoň vím, kde mám přesně... Hej, co dělá? Viděli jste to? Proč furt zatáčel doleva, doprava? Měl epileptický záchvat? No nevím, jako, ale jel hrozně divně, lidi. Neviděli, jestli má zabočit doleva, doprava. Nevím, bylo to divný. Počkej, malý FPSK, počkej takhle, jo. I v malou FPSkách jsem se trefil mezi ty auta. Už jsme u toho baru, pokecáme s Judy. Teď musíme zaparkovat motorku, počkej, tak jak jako. Ne! Super, teď jsem rozmátil motorku, super, jsem rád. Počkej, zaparkovat, já moc neotačím kamerou, protože jsem si všiml, že když otáčíte kameru, tak to ještě vyceká, jako. Ej, co je? Jakmile jsem do té motorky napálil, tak... Vidíte to? Super, Jackie má radost. Dívá se z nebe a říká si, to je blbka, ona mi to nedrozmátila. Proč to buguje? Ono to nejede, lidi, hele. Já prostě normálně držím, jako, plyn. Nevím, je to bugly. Je to prostě bugly. Druhý bug za sebou, jako. A vidíte, už to jede úplně světově, jako. Ne! Ne! Retarde! Nechám zavřeno, proč? A jo, vlastně večer! Ono je 7 ráno. Proč je neaktivní? Ono je 7 ráno, lidi. Já jsem měl přijet dřív. Co teď? Tak mluv se mnou! Blbko! Bug. Ona drží cigaretu ve vzduchu a drží baseballku ve vzduchu. Ach jo, tak to asi ne, lidi, protože ono je zavřeno, já zapomněl. Ono je přece zavřeno. Takže půjdeme do jiného klubu, lidi. Půjdeme do jiného klubu, protože tady je zavříno.
ve druhém klubu bude taky zavřeno a možná tam nedojedu, protože motorka je v KO. Ale přece KO ne. To co je? Já tam nasednu, ona vysedne. Fakt přísám, že jsem to nezničil, tu motorku, ona sama. A jo, až teďka. No, ona vlastně nejezdí, já zapomněl. Ona je KO totiž. A víte, co zajímavé, když couvám, tak jede. Ne, tak jak jedeš? Nevím, co s ní je. Počkejte, zkusíme ten druhý klub, ale tam bude asi taky zavřeno, protože kluby jsou otevřeny jenom v noci. Téhle hře, nebo to platí jenom pro ten Ulysseho? Nechci polovina videa o tom, jak jezdím z jednou místa na druhé a je FPS peklo. Jinak tady je tunel, který je fakt jako tam jde u FPSka do pěti jako. FPSek, nevím proč jako. Nevím, co je na tom tunelu tak náročného. Budu tomu říkat FPS tunel. Teď jedu blbě, protože se nekoukám na minimapu, což je chyba. Cože? Ne! Ne! A je to v pytli! To jak jsem se tam zarygloval do toho auta? Hej, proč se to auto teleportuje, more? Super, optimalizace je KO a bugy jsou taky KO. A to je, to tam mám ten nový patch a vůbec se to nepomohlo, jako. Mám pocit, že jsem teďka magnet na bugy, jako. Počkej, tady. Jo, tady to je vlastně. Tady jsme začínali jeden díl, asi čtvrtý. Bohužel splníme druhý úkol, protože tam je zavříno. Jo, tam ten klub jel taky blbě. Já furt říkám, že všechno jede blbě, no. Co se dá dělat, no. Jak jsem psal a říkal jsem předtím, počítač mele z posledního. Já jsem si tu mohl teleportovat, lidi. No jo, ale pak byste neviděli, jak jezdí ta motorka. To je pravda. Ale ušetřilo by to stopáž, no, ušetřilo. Proč je tady otevřený? Proč tady je otevřeno a tam ne? Nevím, no, tak splníme ten úkol. Ty, jak je oblečena, kámo. To může být rovnou nahá, jako. Jako má kabar, ale nemá ho zaplej. Nevím. Nechci nic, Claire. Hrozně to tady řve. Ten má stejnou bundu, jak já. Rogue, což je ta kámoška od Silverhanda, ale ona by měla tak 70, ne? Silverhand je prý ročník 1988, lidi. Mám stejnou bundu, jak ten chlap. Měli jsme jít tady hned, ale jsem zapomněl, že tam to nejde, no. Dneska nebude žádná akce, lidi. Jenom malý FPSka a bugy. Dneska budou jenom dialogy, bohužel, je mi to líto. Ale máte Keanu Reevese. A to se počítá. Anders Hellman. Hotshot engineer worked for Arasaka. Millisec. Anders Hellman. Pinpoint him for me. Thanks. Jump in too soon. First, my help's got a price. Second and third, Dexter Deshawn. That's Arasaka. Co s nima? Multiple bells ringing, B. Left a lot of bodies behind. A oni už jsou vlastně mrtví. Chalk that up to bad luck? There's the ask her about Sagatel. How they shot me up right in front of them. They knew the risks. All sorts of shit happens. To all sorts of people. Even to the best. Neházej petardy, blbečku. Remember? Who'd you lose back then? Johnny something? Ah. You came prepped. Tak jaký retard tady hází petardy? Kolik? Desítku? Stačí?
Should be enough. Come back tomorrow. Cože? Tak já jim vyložím 15 litrů, mám 20. Za to jsem mohl mít auto, kámo, nějaký šrot. Počkej, až bude rouk připravena. Takže tam nemůžu jít do klubu a tady vypláznu 15 litrů a řekla, přijď zítra. Tak nic, no. Mám si tu prisednout. To mám jako čekat celý den? Počkej, já jsem myslel, že mám dělat jiný questy. Aha, počkejte, bylo 7 ráno nebo 8 ráno, po 2 hodinách. Aha, tak to jo, fuj lidi, já už myslel, že tady mám fakt přijít zítra. Už jsem hru buzeroval, že ty questy jsou nějaký divný. No tak co, už si to vyřešila za 2 hodiny. A mám si sednout? Já mám si sednout. Víte, co se mi líbí? Víte, co se mi líbí v těch dialozích? Že vždycky si musíte sednout. Vidíte verzi 1.5 a moc to nepomáhá. Sami jste to viděli, jako ty bugy jsou furt jako. Jak si tak sedl, kámo? Na 70 let to vypadá dobře. Kdyby Silverhand žil lidi, tak by měl 88. Prej. Nebo 89 dokonce. Ne, 89 se to jmenu. Nějak tak no. On usíná u toho nebo co jako... No, tak dovej. Zase si to zasunu do hlavy, jako. To se mi nelíbí moc, jako. Aha. Kang Tao's been using them as a fig leaf for years. They're masked for more sensitive operations. All that clear? Probably keeping him hidden from Arasaka. Must have worked on a top secret project. Já jsem myslel, že se to dá jako ten filmeček, a ne, že to bude takhle. A udělalo se to. Think Hellman might be in one of them? Thing is, which one? Take a look at the specs on this one. A lone AV, no ground support, no linked cargo manifests either. Weird. Sure, Kang Tao sometimes transport stuff unregistered if they want to push it on the table. But catch the load on the saving. Already approved in the system, but too low. So definitely no cargo on board. Huh. But there's a passenger list. Kang Tao security detail plus one VIP. A to VIP je ten chlap, co? Our boy Helm. Jo, yeah. That was the good news. There it is. Data's all confidential. You just snap your fingers and. To je pravda, no. I know where to look, and I know whose head to. Ale že jí to trvalo jenom 2 hodiny, to je hodně dobrá, jako. Tam má hodně dobré kontakty. So what's the bad news? To je co? Bad news is the extraction site. Look, Night City Airspace. All this. No way to jack the transport without the NCPD picking up on it. And here. We're too close to Kang Tao. We even give that AV a dirty look. Their backup hustle will be ours. But right here's Jackson Plains. Narrow corridor, just outside the city. Jo, tam jsem byl, tam právě vůbec nic není lidi. Dead zone. I'll grab him there. Tam to jelo krásně, tam, protože tam lidi nejsou lidi ani zvířata, tam to jede úplně krásně lidi. Even tracking that AV will be a bitch. Familiar with the type. Saw legacy models flying around during the war. They're mammoth, but they're quick. Plus, they pack next-gen defenses. Can't take pot shots at it, not even with serious firepower. Just won't work. It's not about... Proto se to jmenuje Město duchu. There are ways and people who know them. Or who can at least improvise on a theme.
A proč nemůžu dát tohle? A já nemám sílu. So a native. Know any hick mercs? A nebo jsem jí měl vlastně. Panam. She can't count on her clan anymore, but she's a true nomad. She knows those lands. Aha. And she will help you. Won't have a choice. Won't have a choice. Does not sound enticing. Not for her, not for me. Enticing. Jo, kdyby jsme byli nomád, tak bychom byli s ní možná kamoši s tou ženskou. Jenom říkám jako. Já taky. Já celkově mám blbej pocit, hlavně když jedu autem. Strange. The nomads give the city and city folk a wide berth. Varies by clan, by the connections they have, the depth of shit they're in. But you're right. Alda Kaldos are rarely willing to do biz with the city. Pan Am's got a different take? Yep, on everything it seems. Jenom kdyby jsme byli nomádi jak ona, tak by to bylo jednodušší. Aspoň by jsme nalezli rychleji společnou řeč. Aha. Pan Am je nějaká pašeračka nebo tak něco na ten způsob? A kde? Počkej. Počkej, to už jsme měli ten dialog? You know, but wouldn't tell Pan Am. Aim to play cat and mouse with me too? My aim is to know an opportunity when I see one and then to seize it. Say I told her everything. What do you think she'd have done? Grabbed her iron and gone on the warpath, that's what. Not hard to see how that could end it. Okay. And there's nothing I hate more than losing good people to plain stupidity. Huh. I'm her only chance, and she's my only chance. Two pawns on Rogue's board. You're quick. For a pawn. No, V. Huh. Fine, let me hear what you know. Rocky Ridge, ghost town just outside Night City. Tam je? Who knows where. You'll go there, get the merchant. Kamu, tam jsem právě byl. Naturally. Tam jsem byl v tom městě a říkal jsem si, super, tady je taková malé vesnička. Vypadlo to tam hezky lidí a pak si říkám, proč tam vůbec nikdo není, kámo. To je tady lidi, tady hned. A já se tam můžu teleportovat, protože já jsem tam nebyl. Už, tam fakt nic není, jenom jsem tam prohlédal pár domů a všechno, no. Jinak já jsem myslel, že to je normálně obydlené lidi, že to bude taková vesnička hned za městem, že tam dali jinou jako osídlení než to město, ale tam je to pusté, vypadá to tam jak Fallout New Vegas, celá tak okolní krajina toho města, ty pustiny vypadá jak z Falloutu New Vegas, jako. A tam to vypadá jak po apokalypse, jako kdyby se najednou objevili ve Falloutu New Vegas v nové grafice, jako. Mám zavolat té ženské. Vlezem z klubu a zavoláme. Rogue má zajímavé příjmení. Asi zavoláme té ženské, to bude všechno, no. Ten díl byl takový jenom dialogy, no. Ale příští díl už se možná rozjede. Nebo taky ne, protože jsem začal kašlat. Ach, no. Jinak když já chodím do sprchy, tak ona často kašle, jako. Krev. Tohle auto vypadá docela jako svěží, jako. Docela svěží, jako. Hezky, to zasekalo jenom protože jsem to zazumoval. Jo, tohle je docela svěží, ale nekradu auta jak v GTAčku. Hello. Hey Pan Am. Got your number from Rogue. Name's V. Great. Where's that old war horse wanna kick me now? This thing between you and Rogue, couldn't care less. Got a job for you. Good. But I'm overextended at the moment. With the merch in your car? Getting him back? I can help with that. The rail freight yard on Benita Street. The one hugging the city. Okay. We'll meet there. Počkej, jde tady nějaký ten fast travel. Setkej se s panem. Nevím, jak se to říká, jestli penem nebo panem. A mám takové štěstí, že jsem si procházel město za kamerou lidí, protože hádejte, hned tady mám místo. Počkejte, to je kde zase, jako.
Jo, ono je to kousek, ale po té strastuplné cestě městem to radši už nechci riskovat. Jako já budu jezdit autem, ale ne tak často, jak byste si mysleli. Hlavně kvůli tomu, že to jeden úplně nebyl, jako ne moc dobře, jak sami jste to viděli. Jinak já za kameru jezdím normálně tím autem. Ale prostě nechci, aby to jako většinu videa trhalo, jako, protože ono to není jako zrovna asi moc příjemné sledovat, jako, tu jízdu. Ta ale je zajímavě oblečena. Takové oblečení bych chtěl. Počkejte, ještě tam dojdeme a tam to ukončíme těsně předtím. Takže tak, no. Typu, že další díl 8 bude jenom o tom městě duchu, no. A pak bychom měli jít za tou Judy. V noci musíme jít, protože jinak nás jako tam nepustí. Víte, co je zajímavé, že ten, já mám pocit, že normálně kluby jsou zavřeny jako přes den. Tak proč ten to zahrobí a otevřený? Jo, tak tady už je to takové, jako vidíte sami, jak ta krajina vypadá tady. Jinak nejběžnější stromek je ta, no zrovna nějaký není tady jako, tady tenhle člověče, tady ten dáli no. On to tady graficky vypadá jak vnější světy na Monarku, jak je ta planeta, ale tam jsou ještě takové houby, anebo jako Fallout New Vegas jako. Počkej, co mi přijede? Pojedeme chvíličku motorkou, těch pár metrů a tam to zapíchnem. Už je nejvyšší čas jako. Ale hrozně rychle u té hry letí čas, člověče, už je hodina a mám pocit, že jsem nic neudělal, což jako neudělal. No. Jako, když jedete v autě v pustině, tak to jede lépe, no. Protože tam nejsou žádné auta, žádní lidi. A ještě, vemi si to jako jede dobře lidi, hlavně v noci, jako. V noci to jede nejlíp, jako. Mi přijde. No a tady to zapíchnem. Nejvyšší čas. Jo, počkej, já tady ještě zaporkuju. Někde. Zase ta motorka buguje, more! No, nezaparkujem, protože máme zákaz parkování. Motorka je zase KO. Jo, tady je. Hezké no, kdybych byl chlap, tak už bych si říkal, to je ale hruška, ne? Ale jako ženská. To je všechno pro dnešek, lidičky, moji zlatí, dneska je to všechno, takže já vám děkuju za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu, a jestli máte nějaké rady nebo připomínky, finty, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback a naprosto nazdar, lidi.